není to o mínus, ale o budoucnost má to smysl. Tak je potřeba nechat se učit od Pána Boha, jak to manželství fungovat. A Pán Bůh nás učí mít s tím druhým trpělivost, vydržnost, nesmysl. Odpouštět se, snažit se udělat ten první krok. To máme obráceně, ty nečeké! A víš, proč ve francouzštině jsou velice blízko slova bigo a bigden? Protože na úřady byl, je a bude vždycky nevěstinec. Bicho a birte. Ne, to vůbec nevypadá špatně. I v tomhle tom fakt jako... Už nemá. No. Tak to trumfni. Pojď jako Michale. Jakoby, co máte Michal za problém? A která pak vy jste osoba? No. Nevím, ten, co se tady válí. A proč se tady válí? Teď je tady strašný hluk. Proč se nejdeme jenom někam do ticha? Je to ochlasta nějakej. Nějaký opalec. Svítí červený světýlko, já bych... On mě bije, požrala mě tady na Drž hubu! Drž hubu, prej. Dobrý, můžeme zase mluvit. Michale, nemať mají pračku, ty jo. Ano, to je ten starý skinecký vtip, že? Podnikáme. Podnikáme. Já tady mám rozkou pračku. Tolik dlabajících lidí jsem ještě nefotil, teda netočil. Prvá, jo, to je dá. Kůrník, hernajs. Markéto, ta tvoje spokojenost, to je na Oscara normálně. To je ta procítěnost, ty brdě. Jsou pak procítěný písničky, že jo, ale procítěný žrádlo. Ještě před konzumací. Dají klíč od srdcí zamčený, tvé náručí zas chvíli blíž. Já tam nejsem, Ale když se o tom říká potom. Ne, teďka je tu kamera. Když se chlap žení, tak doufá, že se ženská nezmění. A když se ženská vdává, tak doufá, že se chlap změní. Výborně. Jardo,